Dva roky se ve Františkových lázních neslavilo otevírání lázeňské sezóny a zdejší rododendrony, symbol jara ve městě, jako by to věděli a dva roky nevykvetly. O to víc rozkvetly letos a při příležitosti již klasického zahájení 229. lázeňské sezóny hráli všemi barvami. Možná jen chtěli potěšit vzácnou návštěvu, na jejíž příjezd se Františkovy lázni chystali od brzkého rána. Příjezd zakladatele lázní císaře Františka I. a jeho dcery Marie Luisy roku 1812. Jeho výsost nepřijela zdejším Orient Expressem, tím se projedeme my, ale s císařským doprovodem průvodčí Petry Matějkové, která nás na cestu vybaví nejen sklenkou dobrého proseka, ale zároveň zasvětí do všeho, co se onoho roku 1812 odehrálo. Jaký byl ten vůbec příjezd roku 1812 Františka I. a jeho dcery Luisy? Přijíždí 5. července do Františkových lázní a přijíždí po velkých přípravách, protože Marie Luisa už v té době je dva roky manželkou Napoleona Bonaparte a Napoleon Bonaparte má tehdy velký banket v Drážďanech před tažením do Ruska a císař František doprovází svou dceru přes Karlovy Vary v Františkové lázně město Cheb až na hranice, kde se rozdělí, on odjíždí do Vídně a ona se vrací do Paříže. Jaké byly oslavy? Chystali slavobránu ve Františkových lázních, opravili všechny cesty do Františkových lázní a do města Chebu a pak samozřejmě přichystali to, co bylo pro Františkovy lázně a Chebsko typické, takže potřebovali císaři připravit banket, osvětlit ulice a zároveň chebská svatba, která patřila ke zvykům Chebu a ukazovala se všem významným návštěvníkům. Ocenil to František a jeho dcera Luisa? Určitě. František popisuje ve svém osobním deníku Františkovy lázně moc krásně, je nadšený, dvě ulice, hezká architektura, všude ty slavná rašeliniště, takže myslím si, že ho Františkovy lázně za ten jeden den zvládli okouzlit. Udělejme si takové malé intermezzo, vystupme na chvíli z roku 1812 a dejme si pauzu ve spa resortu Pavlík Aquaforum. Jehož přední prostranství se pro tento den změnilo v jedinečnou venkovní kavárnu, cukrárnu i koncertní sál pod širým nebem. Byť jen dát si sklenku vína, ochutnat některou z dobrot, pak si stoupnout na váhu speciálního přístroje InBody a vyslechnout si nelítostný ortel, že právě vychutnaný zákus byl rozhodně na dlouhou dobu tím posledním. Proto ti, kteří si nechtěli kazit den, se vázy vyhnuli obloukem a šli si vychutnat sváteční atmosféru podtrženou jedinečným hlasem Honzy Smigmátora v doprovodu jeho swingového kvarteta, které některé hosty umělo pěkně rozdovádět. Ale zpět do vláčku a roku 1812. Jaký byl tenkrát v roce 1812 zdejší společenský život? Nějaké pikantérie bychom chtěli. To určitě moc společenský život nebyl, protože samozřejmě se vstávalo se sluníčkem a chodilo se spát se sluníčkem. Vstávalo se už 6 hodin ráno, protože základem bylo léčení, takže v 6 hodin ráno všichni došli k solnému prameni. Tam pracovali pramenářky, naplnili pohárky, ochutili mlékem, syrovátkou, citronovou šťávou, a pro někoho přidali bílé mělnické víno. Rozjetý vlak nezastavíš. Pokud byste chtěli vědět, jak to bylo dál, pak přijďte na některou z historických prohlídek Petry Matějkové. Co se změnilo po roce 1812 ve Františkových lázních? Tak rok 1812 je pořád ještě počátek doby 19. století. Změnilo se hodně. Rok 1813 bude složitý, tak jako byly poslední roky u nás. Tady kousek bude stát v Krušných horách Napoleon, hosté budou utíkat z lázeňských měst. A
aby pak Františkovy lázně rozkvetly, dokonce se osamostatnily od města Chebu a koncem 19. století díky proměně architektury, kterou tady vlastně změnili otec a syn Karel a Gustav Wiedermannovi, kteří sem dodali nejenom tu vídeňskou neorenesanci, ale také ty žluté a bílé barvy fasád, tak na konci 19. století už se bude říkat, že Františkovy lázně jsou malou Vídní uprostřed Evropy a františkolázenští mají pocit, že tedy opravdu žijí v císařském městě. A tak si na tu malou Vídeň Evropy na závěr připijeme.